Kefe, zavři oči. Jsem ti dovezl něco z Amsterdamu. Máš to v ruce? Ty vole... Máš Prime? Ty vole, kámo, díky moc. Ty vole, ochutnej, jo. Měl jsi ho už někdy? Neměl. Ne? Tak to budeš překvapený. Ty vole, je to dobrý. Je to strašně sladký. A dávám tomu tak 9 z 10, já to bombastický. Jo? Díky kámo strašně moc. Nemáš za co. Díkec.